Všichni tento strom velmi dobře znáte, ale už málo kdo z vás ví, že jde také o léčivý strom s mnoha využitím. Jedná se o smrk ztepilý. Smrk má měkké dřevo s malou výhřevností a díky obsahu pryskyřice praská při hoření, takže se nehodí úplně na topení. Využívá se na stavbách, při svátcích, jako jsou Vánoce, jako vánoční strom a při pletení různých věnců nebo v mnoha dalších odvětvích. U rozdělávání ohně je potřeba dávat si pozor na smrky a jejich kořeny, které velmi rádi hoří právě pod zemí. Líp už hoří jenom rašelina a kořenový systém borůvčí. Ze smrku se dají dělat i provázky. Stačí si pomocí nějakého klacíku najít nějakou žílu. Tady jich zrovna moc není, ale něco se tady dá najít. Tak, tady zrovna jednu žilku mám, teďko půjdu pěkně po té žíle. Během chvilky jsem si našel takovýhle kořen. Teďko jsem si udělal takovýhle zářez. No a stačí už jenom zabodnout do země a takovýmhle pohybem se vlastně zbavím té kůry, která to dělá neohebným. Takhle pěkně si tu kůru krásně celou stáhnu. A mám tady krásný provázek, který je opravdu pevný a hlavně krásně ohebný. Akorát se musí dávat pozor, po vyschnutí ten provázek ztrácí vlastně ty pružné vlastnosti. Takže určitě hned udělat, nebo jakmile ho uděláte, tak hned použít a nechat zaschnout. On se i tím pádem trošku stáhne a vytvrde. Takže provázek. My se ale momentálně hlavně zaměříme na jeho léčivé využití. Hlavní léčivé účinky jsou obsaženy v terpentinové silici, která například rozpouští hliny, uvolňuje dýchací cesty, pomáhá při vykašlávání, je dobrá při bolesti v krku, při bolesti kloubů, svalů a celkově posiluje organismus. V neposlední řadě působí antibakteriálně a podporuje prokrvení. Ze smrku lze dělat odvar v podobě čaje, sirup, med, tinkturu, kloktadlo, lze i inhalovat a spoustu dalšího. My si ukážeme pouze nějaký recepty, které byste mohli někdy třeba i využít. V první řadě si musíme nazbírat co nejvíce mladých smrkových výhonků. Ty rostou brzy na jaře, takže se na to připravte.
Staré větvičky nezbíráme, obsahují méně léčebných silic a při vnitřním užívání může dojít k potížím, jako je například poškození ledvin. Mladé výhonky nebo výrobky z těchto mladých výhonků určitě neužíváme dlouhodobě. I takovéto starší větvičky lze využít. Na starších větvičkách jsou vidět mladé výhonky, které momentálně používat nebudeme. Řekneme si, jak využít starší větvičky. Tak, takhle je zbavím tady těch bodlinek a dostanu se tím na čistou kůru. Teďko větvičku zbavím té kůry. Stačí jen tak trošku povrchově. Kůru momentálně potřebovat nebudeme a vadila by nám. Stačí jednoduše oškrábat nožem, až se dostaneme na dřevo. Takovouhle větvičku teďko stačí rozvíkat. Pořádně rozvíkat na stoličkách. Vznikne nám takovýhle štěteček, který nám poslouží například k vyčištění zubů. Že v lese kartáček moc nemýváte, kolikrát nebo nemusíte mít a stačí nám takováhle větvička teda. Není to ideální řešení, ale zbaví nás to zubního plaku. Za další, jak už jsem zmiňoval, má dezinfekční účinky díky té pryskyřici. Takže si krásně dezinfikujete pusu. Mám hubu plnou těch větviček toho dřeva. Slyšel jsem, že takováto pryskyřice se žvíkala i jako žvíkačka a říkalo se tomu zálesácká žvíkačka. A já osobně jsem to zkoušel jednou a nic moc. Radši si to odpuste a do pusy to nestrkejte. Určitě tato žvíkačka bude mít dezinfekční účinky, ale chuť to má hnusnou. Zůstává na zubech, stejně se nesmí polikat, jinak by mohlo dojít k zalepení vnitřních orgánů. Žádná dobrota. Takže radši do pusy nestrkat. Smrkové výhonky, na které se zaměříme, najdeme úplně jednoduše. Poznáme je ještě líp. Rostou na smrku, kde jinde, a mají světlou barvu. Vždycky končí větvička s tmavým jehličí a takovýhle výhonky my sbíráme. Můžou být větší, menší, podle toho, kde ten strom je umístěn a jak moc na něj svítí sluníčko. Teďko jsem na otevřený takový planině a je vidět, že tady jsou opravdu ty výhonky velký. Když se kouknu trošku dál, sem nesvítí tolik a tady je vidět výhonek malinký. Tady ten je vidět, že je trošku opožděný a výhonky má malý. Sbírat nebudeme. Já jich budu potřebovat hodně, takže si nazbírám tady ty velký. Určitě chce sbírat spíš z několika stromů, aby jsme celý strom úplně neodrbali a nechali ho zase růst. Takže já jdu sbírat.
Tyto mladé smrkové výhonky lze využít i úplně jednoduchým způsobem. Stačí utrhnout a sníst. Když jsou takhle krásně mladí, jsou úžasně jemný, nepíchají a mají pro mě skvělou chuť. Jsou takový citronový trošku, ale je tam cítit ta pryskyřice. Někdo tuto chuť má rád, někdo ne. Každopádně jedlí to je. Určitě bych to ale nejedl ve velkém množství, aby opět nedošlo k nějakému zalepení, ledvin a podobně. Díky právě té pryskyřici. Dobrota. Kyselý je to jak svině. Je nějak dobrý, ale kyselý. Inhalace pomáhá při rýmě a nachlazení. Stačí hrst výhonků, kterou si dáte do nějaké nádoby. A stačí přelejt horkou vodou. Teď nám vznikne výluh, který nechám zhruba 15 minut louhovat. Počkali jsme zhruba těch 15 minut a teď přehodíme ručník přes hlavu. Připravíme si tady ten výluh a budeme čichat. Takže ručník přes hlavu. Tak, tímto způsobem inhalujeme zhruba 5 minut jednou denně po dobu jednoho týdne. Smrkové kloktadlo je další jednoduchý recept. Postup je stejný jako u inhalace. Malé množství smrkových výhonků zalijeme vroucí vodou. Necháme vychladnout a takto kloktáme. Stačí jednou denně, zhruba tak hrneček, po dobu jednoho týdne. Dezinfikuje to ústní dutinu a je to dobré při bolesti v krku či při aftech například. Takže já jsem použil už ten nálev z té inhalace a můžu kloktat. Jednoduchý. Budete mít krásně v puse a dezinfekce ústní dutiny je zaručená. Mazání na klouby a svaly je dobré při jejich bolestech a křečích a může být na dva způsoby. Hrst výhonků zalijeme panenským olivovým olejem a necháme 14 dní macerovat. Přitom mícháme zhruba tak jako každý den, aby se silice dobře uvolnily. Při předsezení vznikne masážní emulze, která je potom vhodná právě na namazání kloubů. Já si připravím ale druhou variantu. Ta má stejný postup, akorát že se použije místo oleje líh. V mém případě použiju pálenku, tady to je domácí kalvádos. Tak. Potřebujeme na to samozřejmě smrkové výhonky, které tam tímto způsobem pěkně všechny vložím. Čím víc, tím líp. Tak. Ještě trošku. Tady ten recept má výhodu. Dá se používat i jako lék vnitřně. Chutná skvěle.
Samozřejmě dá se pít hned, ale to už by se nevylouhovaly ty výhonky. Takže doporučuji minimálně 14 dní nechat takhle louhovat a udělat si z toho takovou tinkturu. Já si trošku upiju, abych tam toho měl víc. Těch výhonků, abych tam mohl dát víc. Tak. Ještě se mi jich tam pár vejde. Co nejvíce tam natlačím. Tak to mi asi bude stačit. Po 14 dnech vznikne v podstatě taková tinktura, která může posloužit při bolesti zubů nebo na bolest zubů. Stačí to kloktat anebo přiložit batičku na aft nebo na bolest daného zubu a nechat chvíli působit. Nebo potírací místo. Bohatě to stačí. A samozřejmě i na ty klouby stačí potírat. Krásně se to vsákne, krásně to pomáhá. Takže to byl další recept, jak si udělat takovouhle tinkturu. Smrkový čaj pomáhá při odkašlávání, při zánětech dýchacích cest. Tento čaj opravdu zbožňuju. Obsahuje množství vitamínu C a chutná opravdu skvěle. Občas si tento čaj dělám i ze starých výhonků, například v zimě. Nechutná tak dobře a rozhodně ho nedoporučuju pít tak často. Zase, jak už jsme si říkali, aby to neucpalo například ledviny. Z těchto mladých výhonků je ale opravdu skvělý. Stačí si dát malé množství do nějaké nádobky a přivést k varu. Jakmile se přivede k varu, nebo nemusí být ani ten var, nechá se to 10-15 minut louhovat. Já poměrně dost sladím, takže si do toho dám 2-3 lžičky cukru, nebo abych podpořil léčebné účinky, tak například med. Postup výroby tady toho čaje vám asi nemusím ukazovat, takže jsem vám chtěl jenom ukázat tu slast, když ho piju. To je prostě dokonalý. Můj nejoblíbenější čaj. Čaj normálně nepiju, ale tady to je prostě bomba. Je to trošku nakyslý, je tam cítit ten smrek, ale takovým příjemným tónem. Opravdu skvělej čaj a hlavně léčivej. Takže doporučuji. Tak, chvilinku. Se k tomu asi takhle začnu. Poslední recept, který si ukážeme, bude smrkový sirup, neboli med, chcete-li. Potřebujeme velké množství smrkových výhonků, který jsem si už připravil. A dále potřebujeme nějakou větší sklenici, několik citronů a cukr. Tak, v první řadě si citrony nakrájím na plátky. Je jedno, jak tlustý, ale ideální jsou tenčí. Pecky, když tam budou, rozhodně nevadí. Tak do nádoby vkládáme vrstvy. Začínáme jehličím. Zhruba tak hrst výhonků. Tak, teďko vrstva cukru. Zhruba taky hrst. Teďko citrony. Stačí pár plátků. Pěkně rozprostřít té sklenici. Zase
smrkový výhonky. Cukr. Citron. A takhle pokračujeme ve vrstvách do té doby, než se sklenice zaplní anebo dojde náplň. Poslední vrstva bude opět z cukru. Máme to krásně plný. Tak. Tak to je to hotové a připravené. Ideální je nechat na slunném místě, třeba za oknem, zhruba 14 dní až 3 týdny. Cukr vytáhne vodu z toho jehličí a z těch citronů a celé to zkapelní. Je dobré to, dejme tomu po týdnu, zhruba trošku promíchat. Následně je potřeba to předsedit například přes nějaký plátno a můžeme používat na slazení čaje nebo například jako šťávu se studenou vodou. S plátkem citronu je to úplně výborný. Je to opravdu vynikající sirup, plný vitamínu C a léčebných látek, opět na dýchací cesty. Bohužel teďko musím čekat, v lese už to neudělám, ale určitě uvidíte dál fotky, jak to postupovalo a jak se to zpracovávalo. Sirup udělaný touto metodou má vysoký obsah vitamínu C a doporučuji potom jenom dávat pozor, když uchováváte sirup, tak ideálně v lednici a pokud olíznete lžičku, tak znova nedávat do toho sirupu, může se potom stát, že vám to splesniví, takže dávat pozor na nečistoty a používat vždycky čistou lžičku. Smrková větvička je hojně využívána námi trampy. Po uklizení ohniště a místa okolo se dává takováto větvička do ohně, samozřejmě uhašenýho. Je to symbol čistoty a toho místa a ukazuje buď na směr odchodu, anebo směr nejbližšímu zdroji vody. Takovýhle smrkový větvičky ideálně ve spod nějakého smrku, například tady, se dají najít i po dešti suchý, respektive nejsušší. Ono, když hodně prší, tak je v podstatě všechno mokrý, ale ve spod, co nejblíž kmenu, se přesně takovýhle větvičky dají najít i právě hodně suchý. Stačí nalámat. Udělat si z toho potom takovou otýpku, párkrát s tím zakroutit a je to skvělý potom jako podpal do ohně. Je to přesně ono. Pokud nenajdete takhle nějaký smrček pěkný, tak stačí, můžete třeba najít něco takovýhleho, jako je to tady. Tak opět, tady ty větve, které jsou takhle zvednutý, nejsou na zemi, tak budou co nejdřív suší nebo suchý, protože jak jsou ve větru, tak ten vítr je dřív usuší, než když to je třeba na zemi spadlý nebo pod něčím. Takže další možnost využití. Takovýhle suchý větve, nebo větvičky smrkový, se dají použít nejen na podpal, ale když si jich dáte hodně pod sebe, tak to slouží jako izolant. Nedávají se tady ty zelený. Ten, kdo je dává, tak dělá špatně, protože ty zelený obsahují vodu a studí. Proto vždycky takovýhle suchý. Dají se najít i jemný větvičky, které nějakým způsobem nepíchají a nic. Takže vždycky radši pod sebe dávat takovýhle suchý, než takovýhle mokrý. To je základ. Tak to bude pro tohle video všechno. Já díky za shlédnutí, za odběry, za lajky a za komentáře. Zatím ahoj.